Strana 29. Před druhým cvičením máme další rámeček, který nám ukazuje, jaké příklady bychom mohli dokázat sečíst a odečíst pamětně. Tak 2090 plus 3040. Prvního sčítance rozložíme na tisíce a pozor, tentokrát na desítky. Z druhého opět na tisíce a desítky. Tisíce sečteme dohromady, 2000 plus 3000 rovná se 5000. A ty desítky, pozor, přecházíme přes stovku, což je něco těžšího, než jsme počítali na těch předcházejících stránkách. Takže 90 plus 40 rovná se 130 součty. Sečteme 5000 plus, plus 130, 5130 postupný. Způsob 2090 plus a rozložený druhý sčítanec 3000 plus 40, čili 2090 plus 3000 rovná se 5090 plus 40, 5130. Obdobně odčítání zase rozložíme, ale pozor na 5000 a ten zbytek toho čísla, 3000 a desítky, takže 5000 minus 3000, 2000 a teď pozor, přecházíme přes stovku. To je to náročnější. 130 minus 40 rovná se 90, rozdíly sečteme 2000 plus 90, 2090. A tento postupný způsob 5130 minus 3000, 2130 minus 40 rovná se 2090. Pojďme na druhé cvičení a přečteme si zadání. Vypočítejte no co jiného. Tak, teď si to teda ukážeme oba dva způsoby. 8060 plus 1080, takže 8000 plus 1000, to máme 9000. A přidáme k tomu ty desítky 60 plus 80, tak to se rovná 140. Takže 9140, a teď ten postupný. 2090 plus 6020, takže 2090 plus 6000, to je 8090 plus 20, 90 plus 20, 110. Takže to je 8110. Ukázka odčítání. 7120 minus 4060, takže 7000 minus 4000 to jsou 3000 a přidáme k tomu rozdíl 120 minus 60, to je 60, takže 3060. Mhm. 3060 a nebo ten druhý způsob, kdy to postupně odečítáme, 9140 minus 5070, takže minus 5000, 4140 a teďka odečteme těch 70, tak to je jako 140 minus 70, 70, takže 4070, už se mi z toho jazyk, z těch čísel. Tak, no, to byla ukázka, no a vy samozřejmě ten zbytek si zkusíte sami, takže si přerušte video a počítejte a prosím, zkoušejte oba dva způsoby abyste opravdu našli ten způsob, který vám víc vyhovuje a kterým lehčeji dosáhnete správného výsledku. Takže přerušte a za chvíli se sejdeme. Tak máte řešení. Já si zkontroluji to svoje. Dobře, no a co tady? Jak vám to šlo? Rozdělili jste to, počítali jste to tím prvním způsobem, tisíce zvlášť a Desítky zvlášť, anebo tím postupným. Co vám víc vyhovuje? Vzpomněl si někdo i na zkoušku správnosti? Hm? To jste mohli také použít. Tak fajn. Hodně chyb? Ne. Já si myslím, že většinu příkladů, anebo všechny máte zcela správně.